Přátelé, já vás zdravím z takový legendární hospody z Kozlovny na Žižkově. Sem chodili hodně uhlíři. Objevila se i třeba, jestli jste viděli Poločas štěstí, v tom filmu se objevila taky právě s tematikou uhlířů. A možná i v jiných filmech. Je to docela fakt legendární hospoda. Teď je takový to mezidobí mezi obědama a večeřema. Takže to tady vypadá takhle. A my se spolu podíváme před hospodu. Ulice Jana Želivského. To je docela rušný tady, tady furt něco jezdí. Tramvaje, auta. Já jsem sem přijel autobusem 136. Pořád něco. Takže takhle máte ještě záběr. Jak to vypadá uvnitř, už jste viděli. A mám takový pocit, že to celý prošlo rekonstrukcí. Určitě to nebylo vždycky takovýhle. Jo, ale přiznám se, že dokud to byla taková ta čtyřka nebo pětka nebo co to bývalo, tak já jsem o té hospodě jenom věděl, ale nebyl jsem tady jejich návštěvníkem. Takže co bych taky dělal v téhle lokalitě na Žižkově, že já jsem nebyl nikdy Žižkovák. Ale teďka jak mě baví prostě natáčet ty hospody, tak nemám problém. Když uslyším, že je nějaká pěkná hospoda třeba v Itálii, tak nemám problém třeba dojet i do Itálie. A na Žižkov to už vůbec není problém. Žižkov mám za rohem, se dá říct. Takže přátelé, ode mě všechno. Mějte se krásně a čau!